Dobrý večer, vítám vás u Instinktu Jaromíra Soukupa. A rovnou začnu jedním takovým citátem. Říká se, že děti, blázni a filozofové mluví pravdu. Proto se děti bijí, blázni zavírají a filozofové nechápou. A ne, nebojte se, nebudu vám tady říkat, že se cítím jako bláznivý filozof, který dennodenně ve svých pořadech upozorňuje na různé nespravedlnosti a neplechy, které se u nás dějou. Kdepak, nic takového. Od toho mám přeci jiné pořady, než jsou instinkty. Tento citát jsem do dnešních instinktů zařadil z jiného důvodu. A hned vám vysvětlím, z jakého. Karel Gott v jedné ze svých legendárních písní zpívá, že by chtěl mít talent, co měl Paganini. O něm se říkalo, že se spolčil se samotným ďáblem, aby mohl okouzlovat hrou na housle. Jasně, o skvělém virtuózovi Nikolu Paganinim a autorovi úvodního citátu kolovala řada pověstí. Ovšem jeho život byl dost zajímavý i bez nich. Tak například, věděli jste, že jako malý chlapec musel denně cvičit 7 až 8 hodin? A když tenhle ten denní limit nesplnil, nedostal od otce najíst a byl prostě ohladu? A já si tak říkám, že je vlastně ten jeho mimořádný talent zcela logický. Kdyby i mě doma motivovali hladomorem, možná by teď ze mě byl světový rekordman v 10 boji, který jsem tedy jako kluk dělal. No nic, ale zpět k Paganinimu. Představte si, že i po jeho smrti trvalo více než 50 let, než se našel někdo, kdo jeho nejtěžší věci dokázal vůbec zahrát. A jedna z legend dokonce praví, že virtuos dokázal odehrát koncerty poté, co mu praskly 3 ze 4 strun. No, to já nevím, jestli je tedy pravda, ale říká se to. Podle jedné verze šlo o sabotáž, podle druhé si struny nařízl sám Paganini, aby před obecenstvem ukázal geniální dovednosti. Ať to bylo jakkoliv, jedno je jisté. To, co Paganiniho odlišovalo od ostatních, nebyl ani jeho mírně ďábelský vzhled, ale neskutečná, troufám si říct, že až nadpozemská nebo nepřirozená vášeň pro to, co dělal, pro jeho umění, pro jeho hru. A jasně, v dnešní době slyšíme od mnoha umělců, s jakou vášní zpívají, hrají, tančí, fotí, kreslí, ale je to tak. Není to jenom takový marketing, který prostě jako prodává, zvlášť, když to říkají na těch sociálních sítích, Instagramech a tak. Protože co si budeme povídat? Vášnivý umělec zní 100krát lépe než třeba umělec workaholic. A co doopravdy v dnešní době znamená dělat něco z vášní? Tak, o tom si budeme povídat s mými dnešními hosty. A jako, jakmile vám řeknu jméno prvního hosta, rázem pochopíte i onen Paganiniho úvod. Dámy a pánové, vítám mezi námi nejznámějšího českého houslového virtuóza Jaroslava Svěceného. Dobrý večer. Dobrý večer. Svěcený. Dobrý večer. Dobrý večer. A s ním Jadran Šetlík, takový fotografický virtuóz. Dobrý večer, Jadrane. Zdravím, děkuji. Zdravím. Vítejte v Instinktech. Děkuju, děkujeme. Mohu já, dřív než začneme, Mirku, takový jeden dárek jsem si pro vás připravil. Pro mě? Ano, to je takový pozdní narozeninový dárek, protože tehdy jsem ho nestihl dodělat. A takže když dovolíte, tak vám předám takhle jedno takové moje dílo. Krásné dílo. Kdyby vás náhodou napadlo někdy tuto dámu pozvat do některého z vašich pořadů, jenom podotýkám, fotil jsem to před 30 lety. Napovíte? Napovíte? Co mám napovědět? No, kdo je ta dáma? To je anonymní modelka. Anonymní modelka. Před 30 lety. Nádherné dílo. Není to Naomi Campbell. Nádherný, ale... no, no, nádherný akt. Děkuju, Adrane. A vy jste mi to na narozeninách, na 50. narozeninách říkal, že pro mě ještě dárek mít budete. No, tak. Však toť on. Tak děkuju. Děkuju. 30 let. No dobře, no tak 30 let staré dílo Jadrana. A když se vrátím k té historii Paganiniho, je to vůbec možný, že by někdo hrál koncert na jednu strunu? Je to možný, ta skladba navíc existuje, takže je to taková variace na jedné struně, kterou Paganini napsal, takže ono se samozřejmě o Paganinim, že jo, z pohledu dnešních médií si musíme taky uvědomit, že už od toho času uběhl nějaká doba uběhla a dneska člověk vidí, že třeba po 3 dnech ta informace už vypadá úplně jinak, mnohdy i opačně, takže v tomhle případě se může klidně stát, že to, co se o něm tradovalo, tak třeba vůbec není založené na pravdě, ale zní to dobře.
Zní to dobře, a je to jako krásný. Ta informace nějaká byla a ono si to postupně jaksi vybudovalo okolo sebe nějakou legendu, až se to teda... Ono, hlavně... No, upřímně řečeno, už mu není možný zavolat a zeptat se, jak to teda bylo, že jo? Ale zůstaly po něm noty a ty jsou důkazem toho, že musel hrát teda opravdu ďábelsky, technicky, perfektně, protože ty skladby jsou opravdu těžké. Já jsem to naznačil, a to je tady teď společné téma té první části instinktu, ta vášeň v tom, co děláme. Oba dva jste umělci. Existuje ještě takováhle vášeň pro to, co děláme, nebo jsme prostě už moc rozptýlení? Už jsme moc rozptýlení, že jsme moc koncentrovaní na, nevím, na krátkodobý výsledek, na to, co o nás napíšou, na tom, co o nás kde kdo bude povídat, anebo pod tlakem peněz, nebo já nevím, tak... Ono totiž, ono je tady jedna taková zásadní věc, a to je, že my dneska jsme v rozptylování skutečně různými Facebooky a Twittery a já nevím čím všim. Tenkrát si musíme taky uvědomit, že oni psali další skladby, protože oni na to měli klid, čas, nezvonili mobil, že jo, a nemuseli chodit na internet, jo. Takže oni prostě psali pořádný umělecký skladby a podívejte se na Bacha, u toho nemusím jenom Paganiniho, že jo. Prostě napsal třívětý koncert, který trvá, nevím, 18 minut, 20 minut. Dneska přijdete někam do médií a oni řeknou, vyberte něco na 3 minuty. Ne co, na 3 minuty, že jo. No protože to je dneska ohraničený rychlým časem, aby to už nenudilo potom, že jo. Ale tady posloucháte skladbu třeba jednoho autora na dvouhodinovém koncertě a pořád má co sdělit. Takže ta doba byla hodně jiná, než je to dneska. No ale tak teď je taková jednoduchá úvaha. To, co říkáte, je bez diskuze pravda. Já jsem na to na začátku tak jako upozornil, že jsme možná trošku rozptylováni, ale oni přeci, ať už to byl Paganini, nebo Bach, nebo z kteréhokoliv jiného oboru lidské činnosti, oni přeci měli stejně času, jako máme my teď. Měli 24 hodin, až na to, že se zabývali věcmi, které měly smysl, protože na ty, co smysl nemají... Já vám dám takový příklad. Nepotřebovali dělat. Když psal Bach tokátu a fugu, tak nemusel sledovat internet. Nechodil na Facebook, kolik už tam má lajků. Takže on psal v klidu. No. On měl klid na práci. No a to, co dneska posloucháme, tak to už prosel čas, takže je to evidentně dobrý. Protože Bachu bylo hodně, ale zůstal jenom jeden. Když si čtu Johann Sebastian. Životopisy umělců, velkých umělců, ať už by to byl Paganini, skladatelů, malířů, tak mě na tom fascinuje taková jako zarputilost. Proto jsem tam dal, nebo aspoň z toho čiší, z toho textu, taková ta zarputilost, že dělali, že o tom byli přesvědčeni, že prostě bez ohledu na to, jestli byli bohatí, chudí, jestli blázi, jestli měli hlad, nebo byli na jedení, jestli byla v nouzi jejich rodina a byli o tom přesvědčeni. Možná je to taky legenda. Ale existuje to pořád, tohleto? Je to podmínka pro úspěch v umění, Jadrane? Já si myslím, že ano. Ve vašem oboru. Já mohu mluvit jenom za sebe, pochopitelně. Rozumíte, co jsem chtěl říct, možná neobratně. Ne? Já, když pracuji, tvořím, tak se rozhodně nenechám rozptylovat vůbec ničím nakonec. Já na to můžu potvrdit, protože už jsme spolu vytvořili nejedno dílo. Pravda toto, co jsem vám přinesl jako dárek, tak to je moje retrospektivní tvorba a tam to byla trošičku jiná doba, je to opravdu 30 let zpátky, ale i tam se člověk soustředil na práci, na model a v dnešní době o to víc, protože je to ten kvalitní výsledek, obzvlášť u portrétu, je to o dialogu dvou lidí, tím před kamerou a tím druhým mnou za tím fotografickým aparátem a jak já vždycky říkám, ty pocity a věmy a ty emoce já zachycuju na ten celuloidový pásek filmu a tam to je, jo, tam je ta výhoda potom, že člověk má možnost vybrat pak i ten nejlepší motiv. Možná víte, co jsem chtěl říci, že workoholismus je třeba vyhrazen mně. Já docela hodně pracuju, ale asi se to nedá nazvat vášní. Já pořád pracuju, až na to, že nic pořádného na rozdíl od vás neumím. Tak tady řídím ty firmy a pořád pracuju. Ale vášeň je podle mě možná vyhrazena umělcům. Tak proto o tom hovořím, protože ten rozdíl mezi workoholismem a vášní je zřejmý. Já jsem workoholik možná, ale... Když vedete každá... firmy, na to musíte mít taky talent. Já no, nevím, myslím, že nevím. Každá profese nevím. Je dělat z vášní, jako to... Tak tady jako, u naší profese to asi nejde, no, bez ní. Ne. Jo, takže já, jako a tu vášeň už měli ty naši předkové, takže to je právě to pěkný. Vemte a vy si, máte?
já si doufám, že jo, že mi to ještě opravdu baví. Takže jako... Když jsem naznačil, že já vím, samozřejmě umět hrát na hudební nástroj je technicky náročné. Housle jsou možná královský. Harfisky tvrdí, že harfa je královský. Jasný. Varhaníci, že varhany. Housle, v každém případě jsou to všechno nádherné nástroje. Krásné nástroje a je strašně které těžké. Které vydrží staletí, že jo? Protože na ty nejstarší se ještě hraje, my to nevíme, jak dlouho vydrží. Protože ty nejstarší jsou ještě stále v provozu. Technicky těžké. Prostě ovládnout tu techniku je hrozně moc práce. Když jsem vzpomínal Paganiniho, o něm se říkalo, že trénoval 7-8 hodin denně. Vy? Tak dneska už netrénuju 7-8 hodin denně, ale bylo to kdysi pravidlo, protože jsme byli na konzervatoři a na Akademii muzických umění, tak jsme museli trénovat. To je ta doba. Já si teda myslím, že když on cestoval kočárama na koncert, jo, takže 7-8 hodin denně dával, když byl mladý. Ale on nejezdil ani metrem, ani automobilem, jezdil kočárem zapřeženými koňmi, takže tam byly trasy 3 hodiny sem, 3 hodiny tam, takže on jel 3 dny někam na koncert, že jo, tam chvíli pobyl, odehrál ty koncerty, zase putoval někam jinam, takže já si myslím, že on to musel zvládat už potom, ono se o něm tvrdilo, že měl takovou chorobu, která vlastně de facto prodlužovala jeho prsty a hlavně ty klouby, prostě byly něčím zasažený, takže on tím pádem měl jednu velkou výhodu. Tehdy se nehrálo na tyhle moderní struny. Housle byly stejný, ale ten krk, co tady vidíte, tak byl o centimetr a půl kratší, protože on hrál na střívkové struny. A ty střívkové struny, jak se rozkmitávaly, tak byly kratší. A tím pádem on ty velký hmaty zvládal daleko víc. To je tak, jako kdybyste na klavíru hrál takhle, a potom uděláte tohle, ale jenom musíte hrát takhle, že jo. Takže v tomhle ta technologie pokročila. My dneska hrajeme na nylonový opředený struny a na kovový to on vůbec neměl, takže on hrál na střívka. A platí to, že prostě čím jste zkušenější, čím jste toho více odžil, odehrál, odcvičil, tím prostě méně už musíte, abyste si udržel tu svoji úroveň cvičit, už to prostě... Musíte cvičit pořád. Pořád. To je nekonečný příběh, hlavně vás to musí stále bavit, protože tohle se nedá dělat jako povolání, ale děláte to, protože vás ta hudba baví, že vás naplňuje, že mě naplňuje kontakt s publikem, člověk se snaží, aby opravdu ten kumšt, nebo ta hudba prostě ním něco řekla, takže i mluvené slovo k tomu samozřejmě nějakým způsobem upravuju. Takže mě to baví a chci to celý život dělat. Víte, tenhle ten pořad je takový, já dělám s těmi politiky tu různé diskuzní pořady a jiné a tak. A to se týká těch veřejných věcí. Já tam necítím žádný respekt vůči ním. A tenhle toho pořadu se nechci vzdát, protože já vůči lidem, které z mého pohledu opravdu něco umí, cítím hrozně velký respekt. To není otázka, to je jenom, možná to je ve mně, že nic, co by mělo trvalou hodnotu, neumím hrát na housle, takhle fotografa, tak tyhle díla při vší úctě, Adrane, vás přežijou, že? Mě nepřežije nic, to není otázka, to je taky námět k diskuzi, možná na úvaze o umění, no. No, berte v potaz jednu věc, že interpret je živý, známý, když je opravdu živý. Pak je otázka, co po něm zůstane. Po nás zůstávají nahrávky, no. Takže my musíme mít ale štěstí, aby ty nahrávky se přetáčely potom na další nové a nové technologické záležitosti. Nová média. Nová média, protože jinak to končí. No jo, ale takže, tak vy jste taková superstar. Dobře. Tak... Vy jste celebrita mezi umělci, Jadran to samé, tak já nepochybuji o tom, že vaše dílo bude žít desetiletí. Já se přiznám, že já dělám to, co dělám rád tady a teď. Pro lidi, kteří jsou tady, pro lidi, kteří chci k té kultuře přivést, k hudbě, ke klasice, protože si myslím, že ta klasika, ať prostě se na to podíváme, tak je to opravdu trvalá hodnota, která už má jednu výhodu, je prosetá staletími. Jo? Já si vždycky kladu otázku, co zůstane po hudbě z roku 2000, jako s hudbou z roku 2019. Co zůstane třeba za 200 let? Já myslím, že takovou zárukou, že po Jardovi zůstane ta hudba, jsou ty vinylové desky. To je pravda. Stejně tak jako u mě ten negativ. Mm-hmm.
klasické, tak přežívá leta letoucí. No samozřejmě desky s vaším výkonem, ale tím, že vy hrajete, no tak samozřejmě udržujete při životě, ve známosti i ty díla, která hrajete. Pochopitelně. Bez vás by to... Ti skladatelé by nebyli živí pro současné publikum, kdybychom je nehráli. To je samozřejmě. Tady jde o to, že my jsme v něčem interpreti, de facto sloužíme k té hudbě, ale pak samozřejmě, když se třeba rozhodne něco člověk napsat, tak už hraje sám sebe. To je taky úplně jiná kategorie. Ale ta hudba minulosti má tu výhodu, že my dneska už víme, že má co říct těm dnešním lidem. Spoustu věcí upadlo v zapomenutí a už se nikdy nevzkřísí. Ale ty Bachové, Vivaldiové, Corelliové, Tartiniové, ty prostě budou tady pořád, pokud lidstvo zůstane kulturní. Hmm. A to je to, z čeho mám někdy strach, že ta technologie to tak vcucává do sebe, že ty lidi jsou tak zrychlený, že už nejsou schopni jakoby cítit. Jo? Že to je strašně cik-cak tahle. To vidíte i na těch médiích, sedíme v televizi. Hmm. Ještě před 10 lety bylo ve zvyku, já nevím, před 10-12 lety, já jsem měl ve zvyku osobně, a myslím, že mnoho z nás, tak vezl jsem děti do školy a stavil jsem se zpátky, po cestě zpátky v trafice. Tam jsem si koupil papírové noviny a doma jsem si udělal kafe a otevřel jsem noviny. No. A četl jsem to se zájmem, co se stalo, co je nového. No dneska, ano, papírové noviny otevřu, ale většinu těch zpráv už vím z mobilního telefonu, z internetu, protože já nevím, jak vy, ale já stejně každou hodinu na ten internet vlezu. Televizní zprávy se říkalo, že jsou nejrychlejší médium, protože už ten den říkají, co se stalo odpoledne. Mm-hmm. Oni už beznadějně zastarali, protože už všechno víme z internetového zpravodajství, které má zpoždění ne půl dne, ale třeba 5 minut. A ta doba je teda na ty lidi, tím chci říct, že na ty lidi, na konzumenty všech těch informací, hudby, všeho. Je to teda takový nápor, že no, jestli zůstanou kulturní. To je velký luxus. Moc se od toho odprostit. No, to nemusíš být fakt každou tu půl hodinu na tom. A já pochopitelně se taky podívám nebo na zprávy, že žiju v nějakém prostě váku, ale čím dál tím víc se snažím prostě od těchto věcí odprostit a vnímám to jako takový životní luxus, že si to můžu dovolit a že si můžu soustředit na tu práci, protože jinak bych byl opravdu, já to vidím teda a jsem z toho upřímně nešťastný, jako ty mý děti, já jim to nemůžu vyrvat z ruky, já jim to nemůžu úplně zakázat, snažím se to maximálně omezit, ale to není jenom otázka mých dětí. To ne. Furt tam něco študujou, furt tam něco surfujou, kam pro boha dejte pokoj už s tím, tamhle si vemte knížku a ne, že by nečetli, ale jako je to až takový, jako je to cufil trošku někdy. Pánové, vy jste přátelé, dlouholetí přátelé, ano, to jsem pochopil. Tak něco o tom vašem vztahu bych chtěl slyšet, jak se slavný fotograf a slavný houslový virtuos potkávají v názorech nebo v čím se obohacují. A pak bych chtěl taky něco k těmhle fotografiím, Jadrane. No tak naše přátelství je opravdu dlouholeté a pojí nás samozřejmě i to, že máme docela podobné názory na určité věci. A musím říct, že když se setkáme, tak máme pořád o čem mluvit, což je teda taky jeden z důkazů, že to přátelství má nějakou hloubku a hodnotu, to je jedna věc. A druhá věc, mě vždycky fascinovalo, že Jadran se nenechal zlákat jaksi moderními digitálními přístroji a že prostě pořád hold ten film samozřejmě v nějakým způsobem prezentuje, ty fotky dělá tak, jak se dřív dělali a že to má pro mě takový příběh podobný těm historickým houslím, který můžou být 100 let starý, 200 let starý, ale pořád dneska mají co říct. Takže je ten film, to je pro mě klasika. On v podstatě je takový klasik mezi těmi fotografy v tom smyslu, že opravdu používá tu technologii, která tady byla dřív a neucuk s ní. Ten důvod pro to, proč fotografujete stále na film, myslíte si, že to má jako trvalejší hodnotu, nebo že to je prostě větší umění, protože upřímně řečeno o houslích, asi to je důkaz toho, že mají trvalou platnost, protože o houslích nikdo nemůže říct, že jsou staré, nebo staré ve smyslu, že jsou
přežité, nebo že jsou věcí minulosti, i když jsou, já nevím, jak, dlouho, jak staré jsou ty housle? Víte, proč to nemůžou říct? Protože ten Stradivari, který žil do roku 1737 a ty jeho současníci vyvinuli tak dokonalý nástroj, že i když se ho v leckdo snažil předělat a udělat, tak se velmi pokorně vrátil k tomu modelu, který tady byl. A Stradivari žil v době, kdy průměrný věk byl 48-49 let a on se dožil 93. A on skutečně celý život, a to mě fascinuje do dneška, celý život experimentoval, zkoušel, až teprve posledních 30-35 let přišel na ten tvar, podle kterého se staví dodnes. A tím to má stále stejnou platnost. Takže je krásný hrát na starý housle. Řeknete, tak dneska vám budu hrát na housle z roku 1750. No a ty housle mají tvar, který ten mistr vymyslel. No a dnešní houslař udělá to též. Udělá ten tvar. Samozřejmě máme ty lepší struny, jak už jsem zmiňoval. Máme já nevím, lepší podbratky, protože v té době, o které mluvím, tak třeba na tohle držení vůbec takovýhle podbratky nebyly. Že? Takže technologie podpěra, to je taky vynález 20. století. Dřív se hrálo tak, že tady vidíte, že ty housle kolikrát mají patinu, že jsou ošoupané osako. Jo, takže tohle dneska má tu výhodu, že se hledáte a můžu si s váma povídat a krásně mě držej pod bradou, ale to základní stále zůstává, zase pořád to, zůstává. Zase to nepřeháníte, aby tenhle ten nástroj tady nespadl. To nespadne. No, dobře. Ne. Já se s tím můžu jít. Ten fotoaparát si mi pořád ještě držete, ne? Ne, ne, ne. Já teda ne s tím filmem. S tím filmem to je prostě u mě opravdu takovej, ani ne, u mě to není ani comeback, protože já jsem v podstatě nikdy na ten digitál nepřišel a digitál, já proti němu nejsem, ale v té oblasti, kterou já dělám, to znamená portrét. Takovéhle. To je, ten digitál je technický, plochej, takový, jak já říkám, trošku bezpohlavní, nepřenáší ty emoce, jako ten záběr na film, kde s tím pracovat dalece víc, bez žádné postprodukce, bez retuše, bez úprav a tak dále. To jsou všecko originálně nafocené věci. Posouvá, vy děláte umění na film, tak možná proto asi, že to je přece jenom umělecké dílo. Každý, když se podívá na takovouhle fotografii, tak to není běžná fotografie. Pak ještě moje generace jsme si fotografie dávali do alba, popisovali jsme si, já to tedy dělám do dneška, popisovali jsme si, kde to bylo vyfoceno a co jsme tam dělali a tak. A dnes se to tedy posunulo tak, že na ten mobil se to vyfotí, dá se to na sociální síť, kde se kontroluje tedy, kolik to má těch lajků a pak to vzala voda. No, taková, já nechci být staromilec, ale taková je doba. Já teda neříkám, že si něco nevyfotím na mobil, protože dneska opravdu ty mobily jsou tak kvalitní a ať už jako rychlej dokument nebo cokoliv, ale tohle to je věc, která vyžaduje určitý čas práci a navíc ta technologie toho přenosu té klasické fotografie nebo té emulzní části fotografie na malířské plátno, tak to je zase takový trošičku posun, kdy to v lidech evokuje víc pocit obrazu než klasické fotky, byť se jedná o klasickou fotografii. Fascinuje u lidí, kteří opravdu něco umí, jak jsou k té své práci, které tomu věnovali. U vás to jsou možná 10 000 hodin tvrdé práce a stovky koncertů po celém světě. U vás jsou to 10 000 hodin úvah nad tím, co uděláte, jak uděláte a proč. A jak jsou skromní k tomu, k té své dřině? Já jsem to na začátku tady, ať to zhodnotíme, tu dřinu, tu vášeň. A vy jste to tak jako přešli oba dva, že to tak patří k věci. To patří k věci. Ne, tak ono, já vím, ale kdybyste pak to konfrontovali třeba s těmi, já nevím, řekli jsme si, že o politice nikdy, ale s lidmi, kteří z mého pohledu toho neumí ani setinu toho, co vy, a jak snaží tu svoji práci a tu dřinu hrozně vysvětlit, tak to bylo myslím, těžké, že celý týden se na to učil. Když je to vášeň, jak jste říkal, tak to není dřina. Já nevím, máš pocit, že dřeš, když ne, já dřešíš, si myslím, já taky ne. Já si myslím, že to má mít lehkost. Jo. Lehkost, má, ale já vám, já vás chci ubezpečit, že dřete. No tak pokud to berete z pohledu člověka, který nehraje na ten nástroj, tak je jasný, že když si spočtete cesty, koncerty, do toho cvičení, natáčení desek a tak dále, tak samozřejmě, že to je jakoby
uvozovkách dřina. Ale mně to tak nepřijde, protože já bez toho nemůžu být. Já už to mám de facto jako takovou povolenou drogu. Jo? Já v 2 dny nehraju na pódiu a už mám absťák. Jo? A pro mě ta práce, ten kontakt s tím publikem, stále vymýšlení nových věcí. Já jsem celý život takzvaný OSVČ. Takže já jsem celý život zvyklý prostě něco vymýšlet, něco dělat, vytvářet, a to je ten hnací motor, který mě pořád jaksi žene dopředu. A v momentě, kdy vás toto přestane bavit, pak už je lepší to nedělat. Já vím, ale já chci hovořit, nebo chtěl jsem to ocenit, že si uvědomuju, kolik je to strašný dřiny. A to, že řeknete ano, každý, kdo v tom chce uspět, to musí absolvovat. To je sice možné, ale ne každý uspěje, jako Jaroslav Svěcený nebo Jadran Žetřík. Já si myslím, že něco společného, teďko budu mluvit za nás, za oba, ať jsme si to nenachystali, je to určitý předávání a rozdávání radosti. Jarda svým hraním dokáže potěšit obrovskou spoustu lidí. Já rozdávám radost těm lidem, které potétuji, hned možná v několika etapách. Poprvé, když se potkáme, přijdou ke mně do ateliéru a seznámí se s tím, s prací, co získají, co bude ten konečný produkt. Druhá radost je pro ně to vlastní focení, protože pro spousta lidí nebo pro většinu lidí je to svým způsobem zážitek. Neříkám, nemluvím já o takových matadorech, jako je tak fotil. Jo, je to zážitek, protože to normálně nezažívají. Včera jsem měl krásnou rodinu v ateliéru a odcházeli, byli fakt sedřený, protože to nebylo jednoduché. No jako je to fuška, no. Já teda se přiznám, že často času do ateliéru musím, ale že bych se to nějak jako užíval, to úplně ne, jako dám to. To už jako profesně, ale tyhle lidé prostě to brali jako zážitek. Potom je další moment, když si prohlížejí ty fotografie konečně a vybírají ty nejlepší, který pak se z toho dělají ty obrazy. A nakonec poslední zážitek je ten, když si to doma pověsí a mají to tam a užívají si to. A já, pro mě je příjemné to, že jsem v podstatě s nima tam žiju tak trošku. Pojďme k těm houslím. Kde jsou to staré housle? Tak tyhle jsou z Paříže, jsou z roku 1811. Postavili je François-Louis Picquet. To je jeden z nejlepších francouzských houslařů všech dob, se dá říct. No a jak už jsme zmiňovali Antonio Stradivari, ty housle jsou postavené i v roce 1811 podle modelu Antonia Stradivariho a patří k takovým nejlepším nástrojům nebo nejlepšími mistrovskými kousky právě té Paříže. Takže to je jedna věc. No a možná můžu otevřít tuhle kouzelnou skřínku. Tak tahle kouzelná skřínka je o tom, že já dělám takový pořady o houslích, což je teda vlastně takový můj druhý obor, protože dělám samozřejmě i soudního znalce v tomhle oboru, takže jsem se stále vzdělávat. Tak tohle jsou housle z roku 1750. To tedy beru nábožně do rukou. Jsou od slavného houslaře Goffrillera. No a to jsou housle, které dneska de facto zaplní jakýkoliv velký koncertní sál perfektním zvukem. Víte, ti Italové přišli, proč jsou geniální v tom, co dělali? No protože v té době byl ty Paganiniové a ty předchůdci jeho, ty Corelli, Vivaldi, to byli všecko houslisti. A oni chtěli hrát pro samozřejmě daleko větší počet lidí. Dřív se hrávalo v kostelích, v měšťanských sídlech, na šlechtických sídlech. Že? To byly menší prostory, nebo kostel, tak tam je do zvuk třeba 6-7 vteřin. No tak to samozřejmě stačilo nějaký barokní. Do té doby se dělali hodně klenutý jako nástroje. A on přišel na to, ten Stradivari, že ty plošší nástroje s tím menším klenutím, když to úplně zjednoduším, co teď říkám, nesou víc. Vybíral si dřevo z Balkánu Javor, to znamená z Bosny, nebo dřevo javorové z okolí Val di Fiemme. Dneska se tam jezdí lyžovat. Když člověk, doporučuju všem, když se nelyžuje a je třeba den pauzy, třeba je ošklivo, tak se jít podívat do muzea, protože tam jsou úžasné věci. Val di Fiemme v Itálii. Val di Fiemme, ano. Tam odsaď brali Stradivariové. Všichni ti největší mistři brali javorové dřevo. Smrk, ten se dává na vrchní desku. Tak trochu se mi klepou ruce. No držíte to dobře, je to dost drahý nástroj, no, takže... Já vím, takovéhle díla jsou samozřejmě neocenitelná, protože jejich zničení je nenahraditelné, ale pokud by se to mělo ocenit penězi,
Tak italský nástroje se používají dlouho, ví se o nich dlouho, jsou nejvíc de facto oceněné, takže se pohybují v částkách od, já nevím, 100 000 euro až po Paganiniho Viola 42 milionů euro Stradivariho. Já to pomalu... Já jsem si říkal, pomaličku, že už se začali klepat ještě rychleji. Já to pomaličku položím. Bavíme se teda o originálech. Originál už víc nebude, ale kopií je opravdu spoustu, takže dneska je potřeba být hodně jaksi opatrný na to. Jenom se to padlo, tak jsem to pomaličku s více se třesoucími rukami. Víte, co to je? Já se na to vůbec nekoukám jako na nějaký nástroj, který, že jsem pochopitelně, dneska to kupují investoři teda, protože to je výborná investice, nebo ty nástroje stále, pokud jsou pravé, stále vstoupají na ceně, ale pro mě to je úžasný vidět tu historii a hrát na nástroj, který přede mnou drželi generace houslistů, lidí, řadu nástrojů je dokonce známé, kdo na ně hrál nebo kdo je vlastnil. Já tvrdím, že housle mají v sobě zakódovanou tu energii, obsahují tu energii, která do toho byla dávána v minulosti. Jo? A když dostanete starý nástroj, hodně starý, dáte, možná teď si někdo bude říkat, že jsem lehce zešíl, ale věřte mi, že to je pravda, dáte housle sem, začnete na ty starý housle hrát a teď vás projede energie, který u těch mladších nástrojů nezažíváte, který jsou také krásné, ale ty teprve tu knížku, tu energetickou knížku toho nástroje teprve píšou. No dobře. Prostě mě inspirujou, nesmírně. Pane Svěcený, můžu vás požádat tady, já vím, nevím, jestli je to důstojné, o zahrání nějaké skladby. Je to na vás? Jak dlouhá, jaká bude, je to na vás? No, říkejte dvakrát, bude dlouhá, já myslím, že spíš jedna ukázka bude stačit. Tak já vám zahraju část ze skladby, kterou jsem premiéroval v New Yorku v roce 2013, jmenuje se Strings for New York, bude to jenom, říkám, opravdu ukázka. Tenkrát to byla taková čest tu skladbu hrát, protože byla předána potom panu starostovi tehdejšímu Michaelu Bloombergovi. To je moje skladba. No a já jsem to napsal na ruční papír v rukopise, takhle jsme to krásně adjustovali, no a předali to. Starostovi New York City. Ještě bylo krásný, že mi pak do Prahy přišel ještě jeden děkovný dopis a to od něj, takže to bylo hezký. Paradoxní bylo, že jsme zahráli a druhý den já jsem bydlel u kamarádů, kteří bydli na Roosevelt Island a tam je ta lanovka, buď jedete metrem, anebo lanovkou, že jo, přes ten kanál. No a jsem vlez do té lanovky a on tam zase stál. Takže já uviděl. Normálně tahle stál, jak tam ty lidi nastoupili, tak tam byl starosta. Starosta New York. To byl velký zážitek. Tak tuhle tu muziku vám aspoň kousek zahraju. New Yorkčané tvrdili při tom provedení, že tam slyšejí, protože to je o zvucích toho města, že tam slyšejí, ale třeba někdo to bude poslouchat a řekne si, no tak tohle jsem slyšel u nás v Karlíně, že jo. Takže hudba je o tom, že si každý pod tím má představit to, co jeho inspiruje nebo jeho nějakým způsobem zajímá. Tak na to, jo? Thank you.
No, jak jsem říkal, když se vidět, to umí... To v New Yorku, to je cvrkoc. No tak každé velké město má takovou svoji energii. Ano. V té stichlé noci, ano. Když začnou hlasy a zvuky aut a motorů a otvírat se obchody a tak, tak to má každé velké město. Ale je pravda, že ten New York je svým způsobem unikátní. Jak živé jsou ty ulice, jak hodně se věcí odehrává na ulici a kolik je tam barev, lidí různých národností a jazyků. Tak já jsem se v tom snažil najít a je to, já jsem se tady tak jako zamyslel, zasnil, když jste to ten New York hrál. Je pro mě vlastně hudebně něco, co nikdy nekončí. A tam je tím ta směsice těch národů a v hudebních směrů, které se tam objevují, výtvarných směrů, ten pocit fotografie umělecká, že? To je neuvěřitelný. Pocit nekonečná, jak tam... Ty tam můžete přijet 50krát a pořád vás to město nějak něčím obohacuje. Není to pro vás nuda tam znova přijet, že? A to může říct si myslím zase málo který město, který tahle obohacuje. No. My teda naštěstí minimálně máme Prahu, že jo? A máme tady spoustu nádherných míst. No to není jenom v té velikosti. Ale energie Prahy je ohromná. Prostě ta energie Prahy je také samozřejmě, upacující. Samozřejmě. To je úžasné. To krásné dílo. Jadrane, pan Svěcený tady říkal, že tak trochu cítí vztah, pochopil jsem to správně, k houslím, k tomu nástroji, že cítí tu energii těch předchozích mistrů, kteří tam na to hráli a cítí možná autora skladby, kterou hraje. U vás, nevím, co máte cítit k aparátu, asi nic, ale navážete vztah s tím objektem, který fotografujete? Musíte se do něj nějakým způsobem cítit, pochopit jeho očekávání, ten vztah? Říkal, že to je absolutní základ a priorita všeho. Já tě někam totiž směřuju, já mám potom jednu... Určité souznění, vytvořit také atmosféru, v tom ateliéru, kde nepobíhají asistenti, osvětlovači a tak dále, kde jsem já s mojí paní, která je vizážistka a vytváříme takový, řekl bych, až intimní prostředí, intimní atmosféru, kdy ten člověk se uvolní, musí získat v nás důvěru, pochopitelně. K tomu, že lidí, kteří se fotografují, tak snad po každé slyším, já nejsem fotogenický. Já nejsem fotogenický, mě to na fotografii nesluší. A já mám to takovou teorii, že každý z nás se vidí nejen vizuálně, ale samozřejmě i svými schopnostmi, povahou, trošku lepší, než ve skutečnosti je. A ta fotografie je trochu nemilosrdná. Mého pohledu se dost často stydím říci, nebo před kamerou, mě to na té kameře nesluší a já mě se tak trochu stydím říci, no nevím, vypadáte tak, jak vypadáte. Rozumíte mi? Když děláte umělecké fotografie, že si pak ty vaši klienti říkají, no, ale to přeci, to jste zvoral vy. Ta kamera je jiná, pochopitelně. Ta fotografie má to
vzácný kouzlo, že tam najdete ten moment, ten zlomek vteřiny a i když udělám sérii snímků za sebe, za sebou plynoucí a pak si je rozložím na stůl, tak jsou tam malinké niance, ale vždycky se tam najde to nejlepší. Vždycky, když to pak rozebírám, dejme tomu s někým, kdo říká, ano, ta maminka tady, to je její nádherný úsměv, to je taky dobré, tohle ne úplně, ale toto je ten její kukuč, který my známe. A takže ta fotka má tu výhodu, že tam je možné si vybrat, ale říkám vždycky, jsou dva momenty, kdy je těžké vybírat. Buď když není z čeho, anebo když je tolik dobrých záběrů, a to je tady, myslím si, příklad si, protože my si vždycky do toho tak vžijeme hezky a my si i zažertujeme a my si to užíváme, spolu si to užíváme. Ale nejenom srdou, pochopit. A možná jsme se zase vrátili k té vášni, tak úplně poslední otázka na vás, pane Svěcený. Když jste začínal dřít ty hodiny a hodiny a hodiny jako chlapec, měl jste jako cíl ten úspěch někde ty výšiny umělecké, kde jste teď, anebo prostě jste to tak ne. Prostě pracoval a ono se to postupně nějak vyvíjelo, rozumíte? Tak k houslí mě přivedl můj děda. Já jsem to slyšel doma. Děda, když mě bylo 5,5, tak mi dal housle a řekl, abych na to začal hrát. A já jsem už si to přál, protože k nám chodili děti na hodiny. Děda už byl de facto v takovém důchodovém věku, takže tam k nám chodili takový malí caparti, potom větší dámy, který už na to hráli jako líp, takže já jsem to pořád okukoval. No a pak jsem, dědeček byl šikovnej, protože pochopil, že si vnuka nemůže vzít jako žáka, protože by si ho omotal ten vnuk kolem prstu, takže mě strčil do tehdejší lidové školy umění. Měl jsem přísnou paní Všelku Stránskou, což bylo pro mě dobře. No a pak byla éra, kdy za nás ještě fungovala takzvaná směrná čísla na Pražskou konzervatoř, což byla směrná čísla z krajů, bylo prostě možné vzít jenom určitý počet uchazečů, ale s námi byli herci a violisti a čelisti a dechaři. No a já jsem prostě řekl, že budu opravdu cvičit a moje maminka tehdy učila na gymnáziu, říkala ne, půjdeš na gymnázium a hotovo a potom třeba uvidíš a tohle. No a já jsem na tu konzervatoř chtěl a tak mi na tu konzervatoř vzali a to byl takový ten mezník, že mě bylo 15 a tam je potřeba se rozhodnout. Vypadá to hrozně, co teď říkám, nebo zvláštně, ale v 15 letech člověk jde na odbornou školu, která nemá matematiku, fyziku, chemii, což jiní zaplesají, ale tam tím pádem už jdete takovým víceméně úzkoprofilovým směrem. Jo? No a tam se to zlomilo a začal jsem hrát. A nebo máte základní vzdělání, protože konzervatoř v jiných oborech, pokud se nechcete živit hudbou, je k něčemu, to chápu. To máte naprostou pravdu a musíte se spoustu doučit, pokud chcete dělat další vysokou školu. Je určitá paralela mezi náma, protože ať se známe, jak dlouho se známe, tak tohle to asi o sobě nevíme, že já začal fotografovat, když můj děda, pravda, v 10 letech mi věnoval jeho fotografický aparát a tam to začalo. A pak dál a Řím a Claudia Cardinale a nejmladší paparazzi, to už znáte. Ale ani vy jste nepřestal, když to začalo bolet, když to začalo být těžké. Vždycky, když se s něčím začíná, už je to se sportem, s uměním, tak je to chvilku zábava, trošku se to naučíte a to. A pak už to začne bolet, už je to hodně času, už je to hodně dřiny a spousta lidí to vzdá, no, tak vy jste to ani jeden Mě to nikdy nevzdali, v životě nebolelo. Tahle, já jsem tady řekl jednu větu a to si myslím, zatím si stojím celý život. To, co děláte, musíte milovat a pak si myslím, že ty věci jdou a nemůžete na to koukat, jako že se dře člověk, prostě člověk hraje a má radost, když se to třeba někomu líbí, že přijde na koncert a odnese si nějaký zážitek. A jak říkal pan profesor Nathan Milstein, ke kterému jsem dvakrát jel na houslový kurzy, byl slavný americký houslista židovského původu z Ruska a on řekl jednu větu. Musíš vždycky zahrát tak, aby na tebe lidi chtěli přijít i po druhé. A to je věta, kterou si pamatuju celý život. A to nejde jenom o tu techniku. Jde o to, jestli to ty lidi zajímá, jestli je to zaujme. A teď jsme zpátky u té vášně. Jestli je tam ta vášeň,
jestli je tam něco vnitřního, jestli se otevřete těm lidem svým srdcem, a ty lidi nejsou hloupí, ty lidi to vycejtějí. Když tam je třeba brilantní technika a je to chladný, tak to není cesta dopředu. Takže ta vášeň samozřejmě v tomhle směru hraje docela velkou roli. Pánové, je mi líto, ale náš čas je pomalu a jistě u konce. Mě nezbývá, než vám poděkovat. Mistře, pane Svěcený, bylo mi ctí a děkuju, že jste přišel. A rádo mistře, se stalo. Pane Šetlíku, to samé. Děkuju, že jste děkujeme přišli. Za pozvání. Děkujeme moc. Tak, vážení diváci, a to je pro dnešek z Instinktů vše. Doufám, že vás bavili aspoň z desetiny tak, jak mě, protože já jsem těmito dvěma pány fascinoval.